Takže čau, já jsem Magdalí a vítejte u mého dalšího videa z Geogestaru. A dneska tu bude video, co jsem chtěl dělat tak 2 měsíce zpátky už. Kde budu vytvářet mapu. Jo, ale už nevím tak nějak co jako vytvářet, tak já zkusím, jako tak já budu dodělávat tady tu mapu, vlastně drone view. Dneska vytvářel mapu z Portugalska, takže jsem tady nějaký 2 našel. Ty dron právě. Jenom, jo, no, někdy tady. Jenomže už nevím moc, kde to přesně bylo. Tady stane. Ne, tak která to byla, ty vole? To už se mi zdá, že je moc nahoře. A, výborně. Počkej, ale to se mi zdá, že je ještě nějaká štína, no tak neberí, že jo. Zkusil, jestli není nějaký dron v Česku. Je, já už tam mám, myslím, jakoby na Karlově mostě, že tam mám, tuším. Jo, a jo, a pak v Liberci. No, já jsem jakoby teď to popočítal, že je drone view, protože si to na tý má nějakou natáhlou selfie tyč, ale čum, jak to je sakra vysok. Ne, to bude dron, že se fotí, protože aby to bude to dron, no. A tady je u nás v Liberci, tady nad Tomem, čekej. Ne, tak to je ještě zase jiná nějaká. Jsem už zkoušel v tom Německu, kámo. Vždyť jak jsem to vytvářel, tak mi to v tom Německu vůbec nešlo, ty vole. A teďka jsem měl 2 té dvou. Já nevím, ako je tomu. A já když tam budu furt dávat Německo, tak to už pak poznají, že je Německo. Takže jo, tohle je ještě drone view. Zkusíme tady nějaký toto, takto, takto třeba. A zkusíme třeba hledat i po Ázii nebo tak. Takže ono jako v té Evropě jich je asi jako nejvíc, no. Tady, co je ta loď, ne? Ne, to je nějaká věc. Tak tady to je loď, tady to je loď. To asi není dron. To je loď. Teď to bude všechno na loďi. Možná tady cesta. To co je tady vypadá, že by mohla. Ne, ale to je z vesnice. To je normálně na ostrově, že jo, doteď. A to je co? To vypadá, že bude Finsko asi co? Ne, Švédsko, Švédsko. Jo. Švédsku, já tady mám v Norsku 3, ne, 4 dokonce, já jsem tady měl nějaký štěstí, že jsem šel prostě do Norska a tady jsem je krásně nacházel a to je hezký, kámo, šum, to je úplně luxusně, tady já zkusím ještě nějaký najít, no, myslím, že tady to drone view, asi jo. Řekněme, že je. No, tady to jako asi není, protože já si myslím, že kde, aby tady byli, tak bych tady ještě nějaký našel, že tam to asi nebylo drone view, ale ne, to je, to tak to je nedá, jako
poznat. A je to hlavně úplně jedno. Tady jsem podle mě pronohle zadal všechno. A tak ne. Kam já si chci prohlídnout tu silnici, kámo. Taková basic, no. A tady ta už by mohla být zajímavá. Kámo, to je tunel, celá cesta. Kámo, to je to nějaký dlouhý tunel. Tady u toho jezera by mohlo být dron, že nemohlo. Se zkusíme tady, ale tady pak už jich je jako hodně, že jo, tady už jich tě pět, takže já bych šel. Já se myslím, že jsem hledal v Grónsku a že v Grónsku žádný nebyl. Že jsem hledal i nějak v Rusku a taky úplně nebyli. Na Nový Kaledonii, jo, jsou. Jo, tady je drone view. No, no, tady je drone view. Tady ta se prostě nechce načíst nějaký. Ale asi bych jí tam... Jo, možná, že i já jsem kliknul takhle a že nemá být, hele, tak... Ne, byla čum. Už se načetla. Ne, počkej, to byla zase jinačí. Však byla na tomhle místě. Jo, tak to je tady ta. Jo. To je velmi nice. Tady na silnici asi nevím, ale prostě z nějakého důvodu se nenačítají. Tady uprostřed ničeho by mohla nějaká. No, tady tak vidíte taky nějaká tahle věc. Ale je to nad stromama. To bych mohl počítat, ale... nebudeme to počítat. Kam ono jako fakt je najít, je fakt jako strašně hard, jo. Mně máš prostě celý svět a fakt jako najít ten street, to je fakt jako docela halus. Jak to dělá takový ten týp, že to prostě má přes 1200 lokací, ten to musel hledat tak dlouho, ty vole. Tady to bude všechno v té oceány na nějakých plážích, lodí, to asi ne. V Indii by mohla být nějaká. Tam je hor. A tam je Street News. Klidně prohledám celou Indii, ale prostě najdu. Ale takhle u toho moře bývají, tak zkusme jít spíš. What the fuck? Zkusím teda jít spíš takhle, no. My ty v těch zálivech většinou jako bývají, když si tu mapu zahrajete, tak tam vždycky aspoň jednu já jsem měl takhle tady z těch zálivek, takže nebylo to. To je zem asi, co? No, moc se mi to nelíbí, že v Indii žádný takový nejsou. Oni jsou fakt spíš v té Evropě, no.
Ne, a už jsem chtěl říct konečně a nějak se tomu nechce, no. Hej, kde jsou? A výborně, jupí. Tam v té Indii je ale Street View, teda těch street fotek prostě strašně moc, to je úplně neuvěřitelné. Já si myslím, že jednu máme, že může mít z Indie je pryč. Kama Indie, fakt strašně moc. Nehle, pojďme do Indie, spíš tady prostě do těch hor, jo. Je v těch torách nad těma lesama takhle, že jo, jako bývají, no, docela, že. Pojďme do Himalájí. Třeba v Himalájích se nám poštěstí víc. To je čínská zeď, ne? Těžko říct. Jo, to je čínská zeď asi. Ne, ale prostě je to molo nějaký, vidíš, takovýhle molo, co vede skrz tam nějaký hory. Zajímavý, zajímavý. Test Street View v Indii tohle. Ne. Není. Street View v Indii prostě není. Je hodně luxusní. Kam proč je toho takhle málo? Těch drone view fotek, ty vole. Jak jsem jich mohl najít? Už 40, teď tady vůbec žádný. Kámo, já fakt musím do té Evropy, protože tady prostě nikde nejsou. Jsem, co je tady, někde v Africe, vtf. Je tady si, u toho jsem 100% zkoušel, to se ani nemusím koukat, to mi je úplně jasný, že to jsem všechno zkoušel. Včela jsem dal nějaký. Antofagasta, to je to město ze zeměpisu. No, tady zase dvě. To je mi jasný, že tyhle jsem prohledal, nevím, jestli tuhle. Ty vole. Ne, to je jenom tomu, ale to je docela veliký město, hej. Zkusíme, jestli v Jižní Americe bude větší úspěch.
To je mi jasný, že ne. Kam ale po celým světě těch drone views musí být, ty vole. Ale prostě najít je už je jako těžký, jo. Já se snažím tak jako klikat uprostřed ničeho, kde není žádná cesta, žádná vesnice jako tohle, prostě jenom nějaký hory a hory, ale prostě stejně. Počkej, to je v Argentíně. Ne, to je v Bolívii. Tohle musí být. Tak tohle, ty vole, pojď. No tak tady to musí být, tady není nic, to je nad pralesem. A to je vyfacený v pralese. Od nějaký, to je ve městě, no. Tady nejsme v Evropě, já si myslím, že nad těma jako městama moc úspěch nebude, že? Jako můžu to zkoušet, ale bude to jakoby menší štance, že jo? Tak to vypadá, že Jižní americká americká, že Jižní Amerika velmi, velmi bad. Že je to teda velmi počkej, v té Guajáně nějak jsem viděl, ne? Já mám pocit, že v Surinamu, nebo v té Guajáně, když jsem dělal tu mapu Impossible, že jsem měl, ale tak já podle mě už jsem to tam právě tohle dával, že jsem měl ten pocit, tak už jsem tady byl a právě jsem nic nenašel. To možná, že nebylo, jo, ale zdá se mi, že jo, ale zdá se mi. Mám tohle. Jo, to je drone view, ale čum to. Je to nikdo nedrží, čum to. To asi je tě drone, vole, čum, že to je drone prostě tady. To musí být dron, hej. OK. Byl v Surinamu, teda, jo, je to Surinam, úspěch. To je nějaká... Tam by měli mluvit asi španělsky, ale spíš mi to přijde jako angličtina. Kina teda. To bude na lodi asi co? Ne, tady ta fotka pro změnu neexistuje. Kámo, tady jich je. A žádná z nich se nechce načíst. To je prostě někde v moři, takže ona patří k hlině v Evropě. Jedině, že by to teda byla teď ta... Jedině, že by to byla francouzská Polynésie, ten street, ale já jsem taky asi neprohledal určitě všechny streety. Ale i já jsem to zase nějak, když jsem vytvářel to Impossible, tak jsem to zase nějak moc extra nepřibližoval, takže kourou. Nevypadá to dobře. A
A hovno. Když to mohl být nějaký nízký dron, protože kamo tady by musel to jako by někdo fotit, nebo tady být nějaký stativ, že jo? Yes! On se jakoby dá vymalat, ale stejně třeba ten stín nebo nějaká část, vidíš, tady prostě byla taková ta, ale... Yes, další! Tak Brazílie, ta jede, ty vole. Vidíš? Tady ty prostě to je. To je v Brazílii tohle, jo. Ne, jo. Jsem nechtěl. Tady jsem chtěl. Ne, ale asi jsem ani nemusel chtít, protože tady z těch třech fotkách určitě nic nebude. Loď. Yes. A tady je nějaký týpek. Buď on to tím dronem natáčí, nebo se na dron kouká. Ten týpek je docela zvláštní. No tak teď ta část v Brazílii se mi teda velmi líbí a tu jen tak neopustím. No možná v ostatní státy by byly taky takovýhle, kde bych fakt jako tady prohledával každý street, ale... Hej, ono by to možná šlo. Tak tady v té části jsou, no. Ale zase když to buču... Ale musí jich tady být víc, protože když z 50 lokací pak jakoby bude 5 podobnej, tak ten člověk už jako bude vědět, že to bude v té Brazílii, jo, takže... No, tady ten street jsem se už možná koukal. Hele, víš co, možná do New Yorku, jestli prostě tam není na ty paneláky, prostě... To já paneláky se zvykli z Česka. Na ty mrtakodrapy, tady prostě, nebo na sochu svobody, něco takovýhleho. Se tady není nějaký drone view. To je letiště. Je nějaký zvláštní. Co to je? Nevím. Tady jsme. Tak zatím teda s New Yorkem velmi špatné. Když jsem sice jsem rozhledal jenom asi 5 streetů, ale čekal jsem teda, že tady někde by jako mohli být, no. Ty ten na lodi, 100% mě. Jsem zkoušel, jestli tam neletěl dron. No jo, kamo, já bych taky mohl třeba zkoušet street view, že jo, protože on by tam, i když to by ale asi bylo street, no.
těžko říct. Hele, nad mostem. Nad těma mostama jsou dost. No to jsem měl ze začátku, v té Evropě jsem to zkoušel hlavně podél řek. Ale už jsem jako zjistil, že na tom vůbec jakoby nezáleží. Kámo, to je prostě v New Yorku, to je nějaký les, ty vole, v New Yorku. Kámo, ten New York je obrovský, ale kde jsou prostě takový ty obří paneláky? Mrakodrap, jo? Asi prostě teďka budu říkat paneláky, jo? Prostě musíte si zvyknout, myslím tím, takodrapy, jo? Aby jsme si jako to zuměli, abyste do toho komentářů nepsali, že tohle není panelák, jo? No fakt za půl hodiny jsem tady udělal tak kolik, tak 10 lokací, asi tak. No, asi tak, no. Kámo, proč v New Yorku žádný nejsou? Jsem čekal, že jich tady bude nad tím městem různě, ty vole. Myslím, jestli tady nebude nadzor. Proč tady... Kolik je tady golfů? Kámo, kde je ta zoo? Jo. Třeba nadzor. Taky bývaj. To. A tady je nějaká budova, nad ní, to vypadá dobře, ne. To je, ježiš, to je nějaký shop, ty vole, jasný. Kámo, to je tenisový kurt, kámo, to je tenis. Takhle v parku, to je ta fotka si zase přiřazená. Něčemu jinému, stejně jako ta kamo World Ice Arena. To je na hokej. Ne, to je na bruslení. No, asi na hokej, kamo. Kamo v Central Parku by mohl teoreticky nějaký bejt. Zdávám to, ty vole. Výborně! A toto mě donutilo to nevzdát. Kam, co to je za... Kde to, co to je za place, ty vole? Central Park. A to vypadá, že jo.
to vypadá, že ne. A nejenom, že to tak vypadá, to prostě není ono. Jo, už bych teda mohl jít konečně do toho Central Parku, už jsem ho zase ztratil. Že to je Bronx, ty vole, já jsem zase šel úplně někam jinam tady. No tak zkusíme, ne? What the fuck? Nějaký místo, když je tolik. Tak tady jsou všechny na týhle louce z nějakého důvodu. Ale nějaká musí být nad tou loukou. To musí. Vy neříkej, že nad Central Parkem. Prostě neletěl dron a něco nevyfotil, ty vole. Jo, to je teď ta louka. Nad jezerem, to je ono. Central Park Lake, jo. To je teda velmi originální, nebo ne originální, já nevím, jak to říct. Kdybyste ten, kdo to vymýšlel nad tím názvem, musel to nedlouho přemýšlet. To je úplně modrý, ty vole. To je to. Já močím takhle z dálky. To je prostě modrý ten. No ale i jak to je taková mřích, čumě, jak ty ulice vůbec nejsou do těch zatáček, jak jsou tady ty mříže, kam to je, jak to prostě vznikají mříže, to není jako ta, tady to je krátká, tady nějak zahýbá, tady nejsou, ta tady se stáčí, tady je čtverec, tady se stáčí, tak ty to je fakt jako pěkná mříž úplná. Nevím, proč jsem se teďka kouknul na ty dva street do těch ulic, když mi bylo jasný, že to není ono, ale... Já furt jsem nenašel v New Yorku takový to prostě jakoby to centrum, to je ten Central Park, jo, asi někde. To je jakoby ve středu, kde jsou takový ty největší papané. Jsou prostě ty mříže. Tady co v Česku není kam. No nic, našli jsme dvě, když jsme prohledali tak čtvrtku New Yorku, což znamená, že nejen bych našel tak 10 street view, jo. V té Praze, tam to není, čum, to je prostě jedna zatáčka za druhou. Příšerný. Tak. Půjdeme zase hledat do Evropy, jo. Zkusíme Germany, najprv, ale... Ne. Tady má týpek nohy. Jsem chtěl říct, že je to docela vysoko, že to vypadá jako se drona, ale měl tam nohy, takže jsem hnedka zjistil, že ne. Ale toto vidím, že jo. Kámo, to je ten dron nějak vysoko. Tak se můžem vlastně dohlídnout celou vesnici, jak vypadá.
Hej, tady je traktor. Ani v tom Německu to není teda žádná sláva. No a hnedka zase co? No já jsem řekl, že to tam není žádná sláva a byl o tam. A pak najednou, že končím a byl to tam. Na tom to není normální. A teď ty, já teď to nedám, protože mezi tady s tím. Teď s tím není úplně rozdíl, jo, takže jo, nějaká německá loď toto, jo, tady už jsme byli, takže i na té lodi jsme možná byli, ne, to se nějak nenačet, já si dobře vzpomínám. A výborně. Vidíš, že u těch vod jsou takhle no. Luxusní les. Pokud přijet do toho In the Forest, tam mám taky těch lokací docela málo. Tenhle ostrov patří sakra kterýmu státu, to bude Německu, to nevypadá. Asi Švédsku. Nejsou tady co ty Alandy nebo Elandy, já tak nevím, jestli nějak to. Nevím, já nevím přesně, kde jsou. Vím, že někde tady, ale kde? Nice. Kamo, proč jsou pod vodou, what the fuck? To asi je. Kamo, já jsem tamto starý, jsem někam zahodil a našel jsem místo toho nový, kamo, já jsem debil. Ale kde je, že jo? Tady to, asi. Jo, aha, ono je to, počkej. Ne, ale to je nad barákama, je to zase něco jiného a to třetí, to je taky a to čtvrtý. Jo, co jsou tady ty tři? Jo, aha. Dobře, takže máme další lokace. Tady na tom sice severu právě taky docela jsou. Proto jsem prostě šel. Kamo, co to je za
typku, ty v takovýhle zemi někde na ledě na jezeru něco zkoumají. Docela odvážná práce, jako jo. Ty pak jako chci aspoň těch 100 lokací mít, jo. No zase. Tak moc jich tady zase taky není. Musím mít do nějakých větších měst. Co myslíš, je to... No, je sice vidět, tak to tady někdo fotí, no, ale... Bylo to dost vysoko, tak ne. Jo, to jsou přesně ty místa, takhle na tady těch... U moře, toto asi není. Zkusíme do Stockholmu, počkej, hele, v tom Stockholmu už jsem našel, jo. Výborně. Kámo, tak takový stolika Street View v úvody, tady musí snad nějaký bejt dronem, ne? To by ani nebylo možný, ne? Já říkám, že tady nějaký musí bejt. Tak tady zůstanu, kámo, dokud tady nenajdu další. Že tady jich bude 100% víc, no, říkám, tady... Tak ten dron je tady jinak vysoko, ty vole. Kámo, a už jsem se zase od toho místa vzdálil, ale tady taky jsou, tak je to nějak jedno, jo, ale... Tohle patří čemu? Tohle asi furt to tomu Švédsku. Jo, to je vlastně... Já jsem volal vlastně hnedka u Švédska jsem... Zapomněl, ty jo. Tak, jsme zase zpátky a jdeme to prozkoumávat. Už jsem myslel. No zase tolik jich tady nebude. To jsou všechny na ptamenech. No, další. Teď jsem, tu jsem možná viděl i tady ten asi, jo. Na chvílech ptamenech. Z těch fotek není tak to dně. Ale přibyly tady nějaký. Jo. Tady jich přibyla velká hromada kamenů, tady přibyla. Ale doufám, že velká hromada fotek z dronů. To už tak pěkně asi nebude, ale... No tak, kde je ještě jedna poslední, hele, 66, já bych to tak nechal, už mě to moc
nebaví, už jsem tady asi 3/4 hodiny. No, přesně. Takže já bych dal safe map a jdu si ještě zahrát, jo, a... Kámo, Liberec je takhle velký, to jsou všechno Ruprecht. Kámo, ale kdy je to natočený, proč je to tak tmavý, hej? Ale já nevím, proč je ta fotka tak tmavá. Jako je nějak však není západ a až jí nosice už je jako západ slunce, ale to snad nevím, no každopádně jdeme to dělat do Liberce, někam k hokejce tady. Takže je u toho velmi blízko hokejka, tady je ten les u hokejky, jasný. Tady to je psí cvičák. Jenom najít, kde je hokejka, no. Jo, tady je Tesco, jo, tady to je hokejka, je někde... Tady, no. 5 000, yes, 5 000, kámo. No ještě, že jsem se šel podívat, ty vole, že tady co byl ten Stockholm. No, mám samozřejmě tady jako výhodu. Kámo, to je takovej kousek, 3 debilní body, ty vole. Ty bych dostal asi 4999, tak bych byl naštvaný. To je tady někde v té Brazílii. Tohle, co je někde v Alpách. Kámo, co to je za vesnici? Tady je pár baráků, tady je dalších pár baráků, tady jde, tady je dalších pár baráků, tady zahneš, tady je se 7 nějakých baráků, tady je dalších 10, tady jsou, co to je za dům tady, však to je úplně někde, tady je dalších, to je jako všechno i jedna vesnice, nebo je to co? Vím, že v Alpách jsem to dával do Švýcarska a do Rakouska. To je spíš Švýcarsko. Tohle teď to je nějaká na vnitřní městečko. Ale teď ty baráky, oni vůbec nejsou u cesty. Ale dáme to třeba do Švýcarska. OK, to jde. Tam dá k nějakému nejbližšímu velkému jezeru, ale ten se mohl všimnout, že takhle velký nebude, ne? To by mohla být škola, ne, to je prostě normální panelák. No nic, dáme to prostě někam do Germany. Jo, to bylo tady to v té Žitově, tak tady tý vesnici jsem i možná byl, ty vole. A to je v té Nové Kaledonii. New Kaledonie, někdo tady to asi jo. To někdo tady, jo. Ty vole, to je ta stejná. Kamo, to bych mohl dát na 5 000 bodů, to bylo někdo tady, ne. Ještě víc vzadu. Nepočkej, jak to bylo tady ten zadek Německa, někde tady, ne? Až tam úplně. Teď to je ten týpek z té Brazílie, doufám, jo? Ale tady je ten dron, třeba nízko, jo? Já jsem to odjel sem a bylo to až dál někde, tak zkusím. No, to je někde tam z toho Norska, tady je most nějaký. Jako tady to je taky jiná vesnice zase než
tady to? Opravdu těžko říct. Kdo ví, ty vole. Prostě dáme to sem do Norska, ale já nevím, to bylo někde tady vysoko, až tam. Hele, abych to neměl tak easy, tak si dáme dron. Jo, tady jsem. Vy, Daniel, ty možná Čech nějaký. Já si to zkusím skopírovat a přeložím si to do překladače. Získáte 5 náhodných koulí dronů nebo letadel na obloze po celém světě. Nevím, proč mi to jen nepřeloží. Asi protože to je nějaký... Kámo, nemá na to nějaký stroj, protože by to takhle nedělal, to se mi zdá zvláštní. Že to, co je tolik lokací, ještě, já mám ještě asi opítěc admin, co mám v Impassable, že by to měl on drone view, jo, to se mi zdá trochu zvláštní, ale tak musíme to dát zase někam do Brazílie. Bylo to v Brazílii, ale... Kamo, to je vlastně street na celý ostrov. Kamo, co ty lidi na tomhle ostrově dělají? Jezdějí na tenhle ostrov, lodí na tenhle, tam ne, asi no. Doufejme, že to je někde v oceáně, jo? Ne, už se... Na Maledivách, a jo, to vůbec nepadne. To by mohlo být někde na Islandu. No jo, na Island jsem si vůbec nekoukal. Tak tohle nevím, to bude někde, ty vole, nevím, vůbec v Norsku. V Rusku, jo. Teď jsem tady nějakou mouchu zabila, už tu je tady druhá, nebo... Moucha, jsou úplně takový ty maličký hmyzáci, úplně takový ty... Já si nějak, kdybych tady to viděl, tak to nedám jako dron, ale... No i když možná jo, protože ono se to jakoby nezdá vysoko, ale oproti těm lidem to je dost vysoko, no. Ale kde to může být? Někde v Portugalsku, v Chorvatsku, v Itálii, v Řecku, zkusím Řecko. Bylo to, to popatří k čemu? Pantelleria. Asi Tunisku, no. Možná, že spíš i v Itálii, asi. No, zkusíme ještě jednou. Kámo, to je vlajka Mauriciusu, ne? Ne, to je... Mauricius tam má o barvu mín, ne víc ještě mi přijde, že to mají jenom takovou trampolínu, to bude někdy normálně v Evropě, kámo, zkusím Francii, Holandsko, já jsem si fakt myslel, že už jsem tu Francii trefil, teda hodně islandský, kámo. Pojďme ještě na Island, ty vole. Ne, to už si pak asi udělám sám, ale ten Island. OK, to je samozřejmě Germany, tady ty. To je navždy v Německu. No, tohle netuším. Zkusím zase někde tady. Ne, to byla Nika, to byla Kostarika, jo? OK, pojďme ještě rychle na Island.
je tam, aha, tak tady, kam ne, to je nízko, ne, jo, to je nízko, to vypadá. Ale tady fakt jsou, no. Přiblížit, tak jich tady máme víc. Aspoň jeden street, kámo. To je nějaká pláž. To byl bak nějaký, tam zase není takovýhle zvláštní písek, WTF. No to je nějaký národní park. To je asi vyhřejvaný, co? To je národní park na Islandu. No, to je teda národní park, tam je stromů. To je zeleně, ty vole, hej. Proč já tady teda žádnou najít nemůžu? Tak myslel, no těch streetů je fakt na Islandu jako to ní. Je tady to, není. To asi není. Já fakt nevím, kam v Reykjavíku by jako mohlo nějaký třeba být. Tak zkusíme Reykjavík. Tam on nic. Proč na tom Islandu nic fakt není? Kámo, to je otázka, co mě zajímá, jako jo. A jo, to je asi, to se... Nebo mně se zdá, že to je, jo. Že by to zase nemuselo být tak u zeměčů, úplně, no. Ty bych se asi takhle... narodil, tak bych řekl, že to je to není. Kámo, necháme to tam, ať mám ten dobrý pocit z toho, že jsem jednu našel. Ty ale najít fakt jako opravdickou nějakou na Islandu, jo? Tady u té řeky musí, teda u jezera musí být. Tofo? Jo. To je to, jak to vždycky patří teda někam jinam. Kam mně se to nelíbí. Proč tady vůbec žádný... Jo, yes, tak tady co to je. To bylo dost vysoko. To je jen nějaký chlap a to ne zřejmě. Ty jsou hory nějaký, to není. Takhle do těch hor asi moc nelítají jako ty drony. Kámo, tak to je hustá fotka teda. To bych tam možná mohl dát, i když to asi není na drony. Jde podívat na takovouhle cestu na Islandu. Já bych se
Já možná někdy na Island poletím, kámo. To asi je. Zdá se mi, že tady to je. Tohle asi není. Teď to musí být, to je takovýhle samotný tady. Taky není. No, nic, ale já bych to ukončil, už to má hodinu. To jsem trošku asi přepísnu. No, nic, mějte se fajn a u dalšího videa zase čau.